Prosím, Satoshi! To zatáčku musím zajet, jinak prohraju. Ježišpiče. Valorant CS:GO. Mně přijde, kdybych měl na sebe nějakou bounty, víš? Mně přijde, kdybych měl na sebe nějakou bounty, kdyby byl prostě Hansenej, kámo. 40 let mám do píči každou vyjebanou hru, kámo, mě už tak nebaví, pičo. Co to je prostě? Je to citlivá auto jako kot, a tak přesně to jsem říkal, že to tak bude. Už to bude rychlý jak zmrt, ale prostě... Přesně, jak to bude dopadat. Prosím, vyber to. Patrý. Včera ale jsem sedmej. GG a nepředjel, GG. S jedničkovým autem se jednou vyborám a instaluju znovu. Proti jedničkovému autu, bye, proti jedničkovému autu. Kde ten si... Píčo, ale 4, mrdám vyjebanou Forzu, zvypíčeno, jedničkový auto má pětkový a brzy mě, je to mrdám. Konec. Vyhrál to. Vyjebaná mrdka, mrdám tu hru, nehrám to. Čau, končím. Končím. Nice, nice. Doslova, už jsem tak pětkrát. Kámo, dobrý super hitu se o 0,5 cm cel píčo půjdu dokola, retarde! Vyjebanej píčo! A dost! Jak jsem se healoval, jak se mám vyhýlovat, vy idioti, když nemám self-care? Na mě jsem dement mi jde co? Tady byla. Že co? Dement, musíš si dement nebo vykrvácíš. Jaký ment? Prostě normálně, kdybych měl self-care. Ale já mám baterku, to nic nedělá. To se levím, to nebyla. Pojďte mě zvednout, bych měl na ha-ha! Au, křeč, au, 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 au! Jo, au, au. Kamu, řekni mi, co když se ti tohle stane v autě, jako? Což prostě dead? Zase jsem to měl, ale zase ta šibenice, pičo. Prosím, on se točí! Vyjebaný auto, quit, lose, next. Lose, jdi do píči. Lose, quit. Kam teď jak vypadám? To je profilovka na Twitter tohle. Čum na můj hairstyle. Tak to je legit profilovka na Twitter. Jebe ti. Však jak vypadám, já vám jak model teď. Ještě v pohodě, ale tohle kámo. Pound for pound, insects like these contain more protein than beef or fish. They're perfect survival food. This actually ranks as one of the worst things. Co hulíš? Sir, kamo, drž píče, proč to dělal? Jo, končím. Příští rok je to Fortnite. Mám píče, budu to hrát.
nebudu hrát tuhle hru, leží to jebu. Někam mě odletěla šipka, nevím kam. Nebudu hrát tuhle hru ani za píču. Pak ne, jestli plánu udělat další seasony, takovýhle mrtky jako tohle. Běžný fut, běžný fut, nikdo tam není. RYCHLE! Počkej, je to... NÉNÉNÉ! Fucking worst guns! By fucking mic, they play the fucking game, dickheads! Look. This is the last time, Grim Kurva, I play with you on I. Seriously, Kurva. First of all, you flash me. Second of all, Kurva, you retrieve your position. Man, Kurva, no focus, no, seriously. I'm not saying anything, but Kurva, I die for like 3 times because of you. Kurva, sorry. Kurva. Dobrý. To by bylo jakž takž. Kamo, proč to dělám? Já nevím, proč to dělám. Proč? Já přitáhnu metky, to mi dělají do píči. Kamo, ale proč to vždycky dělám, když se le... Jeď! Jo, hello? Já jsem si chtěl aspoň nějaký... Už nemůžeš žít. AAAAAAAH! Na tebe!